Tak čau, teď je tady Michal, vítám vás u 75. dílu mojí nekonečné série a teď mám nějaký lagy. Co to je? Momentík. A v tomhletom díle budeme zase pokračovat ve stavbě naší cesty k přehradě. Čili to znamená, že já jsem malinko hrál za kamerou, trošku jsem tam pokročil s tím, ať to neděláme všechno. A tady potřebuji mrknout zkusit vyřešit ty lagy. Co? Tři... No nic. Tyhle 14 FPS není normální. A v dnešním díle budeme... No to už jsem vlastně říkal. A čili já si pouštím stopky. Dneska máme... 10. dubna, pátek, 1 hodinu odpoledne. Já to teďka zkusím nějak vyřešit, co je tady to. Ač to nechci. Normál. A vypadá to, že se to srovnalo 30. Nevím, co se ho předtím na začátku stalo. No nic, čili... Já jsem malinko hrál za kamerou. To... Vidíte, jsem udělal část druhé strany. Ta první strana je kompletně hotová. Ta, jakoby, když se podíváte takhle, tak ta pravá strana skal je kompletně hotová a levá je asi... Do zatáčky tuším, že jsem to udělal. Až do té zatáčky, čili... Já se naportuju k výpalovně. Vezmeme si další sklo. Jinak za kamerou jsem... No to vlastně nebylo za kamerou, ty prasečí masa jsem snědl na videu. Ale pak jsem snědl i ty ovčí, co jsem měl, čili už jsem si tady vzal tamhle struhy od kravína. Už hovězí, abych byl správný. Takže hovězí už jsem si vzal. Jo, tam poměrně dost, čili kolik se tady toho vypálilo, no výborně. Kolik zbývá? Paráda. Tak jo. Ježiši Krista, hodím perlu, místo abych zavřel dveře. No nic, tak já se dojím. Tak. A co bych ještě řekl? Jsem hrál za kamerou, co mi říkal? No to je asi tak všechno, já jsem tady nic moc nedělal tady na tom světě, co jsem točil minulý díl. To je furt stejný, to už jenom vyrostá, no kolik tady toho mám. No, prosím. Myslím, že s jídlem nemusím mít hodně dlouho problém, já to navíc ještě někde 3 staky, no vlastně 6 staků vítů v truhlech. Jsme vlastně sklízali farmu, takže. S jídlem fakt teďka problém mít nemusím, vidíte? Jedna strana už tam je hotová, vidíte? Čárka. Skla, ale ta druhá, mám pocit, že to nějak do zatáčky jsem to udělal. Co? Možná za zatáčku dokonce i. No, je to za zatáčku, výborně. Tyjo, kam se to dodělal, tyjo, to se to dodělal až sem. Já myslím, že do zatáčky. No je tak tím líp, tyjo. No, prosím, čili já si vezmu to sklo. Pary teďka fakt potřebovat nebudu, a nevím v tom pokračovat. Věřím si na to, že bych to dneska už mohl to skoro dělat, v příštím díle bychom udělali střechu plus osvětlení. Věřím si v to jako. Jenom teďka minimálně pokročíme, nemáme toho zase tak úplně málo toho skla. No, se tam určitě něco dovypálí. No, tak že ten plus tak je pryč, no. Minimálně do té zatáčky bych jsem to chtěl dát teďka. Tady na ten jeden nál... Přemýšlel jsem, že to možná... Jestli to neudělám ty skla 3 vysoký, nakonec jsem se rozhodl, že ne. A ty lagy mě fakt štou. Jako 18 FPS. Co to není tím textupek, teď minule kluci již fungoval úplně normálně. Tak to toho jsem dneska vymýšlí za bejkárny. No, teď to je zase trošku v pohodě, já si to musím naužít, že to je teďka na 30. Tak za chvilku mě dojde i tenhle ten stát. Kde jsme? No ještě ani zatáčce, tyho jsem si myslel, že by mě aspoň do té zatáčky ten stát mohl být. Tak to teďka se jen uděláme, asi ještě to musím skočit pro další. Kletně, že to jede, to vždycky jde, tady takhle na to jedno. Jen tady víte, že bych doplnil jakoby celý řádek. Já už je pátek, už zase bude víkend, teď pohoda. Pohoda, pohoda. Tak.
Jak to bych ještě řekl? Ježiši, když jsem taková to svět musel utačil. Teď tím sklem nemůžu plejtlat. Co bych ještě řekl? Já už vím, co jsem chtěl říct. Ne, to už jsem říkal. Kurva, co bych ještě řekl? Ty ať aspoň začne hrát hudba, ať se můžu na chvilku odmlčet a přemýšlet. No, co je DJ, hraj kurňa. Ať se můžu ještě tak na chvilku odmlčet a přemýšlet, co jsem chtěl říct. Tak to mě nevyšlo. Čili se vracíme zpátky. A uvidíme, jak to bude. Kolik se tam vypadalo, počítám, že aspoň zase půjst tak by mohlo, minimálně. Minimálně. A spíš víc. Doufám. Tak. Já se těším, až to bude hotový. Se tady tomu projektu věnujeme mrtě dlouho. Zajíka přesně nevím jak dlouho, ale... 6-7 dílů to bude určitě, co se věnujeme té přehradě, co jsme to začali stavět. Se paní to uhrál. Tak jo. To vypadá to fakt pěkně, vypadá to fakt pěkně, vymixťu, tak jsem to říkal už minule, já vím, ale... Jo. Aby jsme to malinko ještě prodloužili, z toho se to vypadá ještě víc, tak já počkám ještě za prvý. Stoupnu zase FPS, já jsem mu teďka 10. No, 8, ty hodil. A dobrý, 30, takže... Ještě jsem si nakliknul na první díl z tohohle světa, který vyšel na konci června a chtěl jsem si najít spawn, protože plánuju na stý díl, který se pomalu blíží, pomalu ale jistě nezadržitelně, který plánuju, aby byl přesně rok po tom, co vyšel první, čili to taky znamená 30. června jsem si nakliknul na ten první díl a našel jsem si spawn. Tady je spawn. Tady přesně jsem stál, takhle přesně jsem, no v podstatě jsem stál tady, jak je teďka ta hlína. A zhruba tady jsem stál, takhle přesně jsem koukal, když jsem se tady poprvé objevil. Takže plánuju takový speciál, tyjo, na ten stýdí, doufám, že mi to vyjde. Aby mi to vyšlo na toho 30. června, budu to pak musím malinko rozpočítat ty díly, kdy budu co natáčet. Přece jenom už je teďka pomalu půlka dubna, tak tomu musím malinko rozpočítat, aby mě to vyšlo. Kurňa. No nic, tak se teďka skočíme, tohle nechci, to tady vždycky někde zahodím. Když se to tady klidně nespawnulo, to je mi úplně ukradený. Ale vajíčka tam jsou, tak se skočíme mrknout na vajíčka. Tři jenom. A počkej, ty spadl další. Hodně, to je to, co vypadá, když nesvítí. No žádný skoro rozdíl v tom není. Nic. Sakra. Kurňa, slabota, slabota. Čekal jsem toho teda víc. Děkuji, já to aspoň třeba jedno, že se vylíhne. A ono prd. A ty perly, já mám ty perly. No nic, vyběhneme nahoru, vyspíme se. No, ono ještě brzo, asi když skočím tady ještě tak... do té výpalovny, kdo mám ty perly tady. A skočím se ještě aspoň vybrat to skok, který se stihl vypálit. Tak co? No prosím, stack 20, ten nádhera. Máš koní nebo dostane? Nebo tě utratím, já jsem toho koně vlastně ještě zatím nikdy nevyužil, jsem ho tenkrát byl chytý, pak jsem si boval nějaký čas, že postavím stáje, to jsem ještě taky neudělal, no. Tyjo. Fakám to, fakám tohle. A přehradu jsem fakt chtěl. Je to vypadá hezky, jsem západ slunce. A vstáváme. Na mě. Tu celou ruku chci vlastně zničit. A on to udělá, až tady to budu mít. Co to znamená na konci příštího dílu, když mě to vyjde. No tak určitě to uděláme na konci příštího dílu, ale když tak to nahraju za kamerou. Ten zbytek toho skoncu mě nevíde dneska, ale to jsme mohli stihnout. Máme natočíno teprve 9 minut, takže nevidím důvod, proč bychom to neměli svádnout. Dokonce příštího dílu a pak rozdáme nějaký odpočinkový. Pravděpodobně půjdeme těžit, protože už jsme dlouho nebyli.
a on si to žádá. Jako ne, že bych těch surovin měl málo, ale... A to spíš beru jako oddechový díly. To těžení. A je pravda, že to už jsme mrtě dlouho nebyli těžit. Prostě jenom tak do jeskyně. WTF. Co to bylo? Hej, jak to dobře buklo. Je to ty šalky, to jsou jak na mulťáku teďka. Když hrajete na scénu, to prostě, že vás to vrací v obloky a... Tak, na chvilku máme zatáčce. To stihnu a podle mě dneska začnu i střechu, si myslím. Věřím v tom, že bych dneska mohl stihnout, že bych zvládnul i... Aspoň část, aspoň třeba tady pod tu zatáčku, že bych zvládnul střechu. Věřím si v to, že bych to mohl stihnout. Teď jestli se mi to splní, to je další věc. Už jiná. Jako to skoro to tady dostal vyplýtvat nemusím, čili... Prosím, že už to vyjde. Sakra, ty lagy měla štvou. Když se o tom takhle překliknu. Pojď. Že to vyjde, už aspoň pod ty schody. Nevím, jestli jsem ukazoval, dodělal jsem tady ještě takhle schody nahoru, ten kousíček. Nevím, jestli jsem to ukazoval v minulém díle, nebo ne. A pravděpodobně spíš ne. Protože jsme se v minulém díle vůbec nedostali. Dneska tady teď, co jsem ten díl točil. Taky jsem ho tenkrát točil v pátek, ale to jsem točil v pátek dopoledne, páč byly velikonoční právě, či jsem si to mohl dovolit to natočit dopoledne. No. Kolik? Sakra. A zase mě to nevyšlo. Takže jdeme pro další sklo. Ty by byl dobrý vodopád, jak jsou ty shooter. On to přímo vybízí ho tam udělat. Ale jo, já si myslím, že mám výborný místo na tu přehradu, že jsem si lepší nemohl přát. Tyhle prč, až to bude hotový. Wow, už se na to mrtě těším. Hele, golem zrovna jede. A dobře stíhli. Na přijíždí a brzo umře. Co já to chci podívat? Umřeš. Už je KO. No nic. Jeho problém, neměl se tam spawnovat. Kolik tady toho železa je? 51 další, výborně. Močte krávy, nemám na vás náladu. Já musím říct, že jsem se na natáčení těšil, jsem v podstatě tady nenatáčel zase, čili jsem se vlastně to těšil. Teď na to natáčení nějak bohužel není čas. To mám fakt hodně poslední dobou. Poslední někde 14 dní to mám fakt hodně, čili já to fakt nemám čas na to natáčení. Video se snažil, aby vycházeli každý den, ale s tím natáčením, že mám teďka ze zásoby 58. Konečně jestli už mě to nevíde, tak to bude hodně velká smůla. Tak dojíst. Tak. Natočí na 13 minut, čili uvidíme, jak to bude vypadat. Tak. A jdeme hod. Běž ne. Kudně dojede se, snaží kaplný žaludek, tak utíkej. Teď jsem sliboval, že dáme někdy ten enchant deal. Už jsem sliboval před poměrně dlouhou dobou. Vlastně byl jenom zatím jenom jeden enchant deal. A já jsem říkal, že to bude třeba každý 10 dílů vždycky na save. Nějak se mi to nepovedlo dodržet. A tak, třeba snad příště, ne, příště budu dělat střechu. Tak přes příště, ne, to chci těžit. Kurňa, nevychází mi to.
No nic, jako třeba dáme v 80. díle, já to těžbu třeba o jeden díl posunu. To je jedno už. To není zase tak důležitý ta těžba. Já jsem říkal, že někdy do máme tu pouč, co jsme tenkrát jednou byli, jak byl ten timer poměrně dlouhý. Jsem taky ještě neudělal. A to uvažuji, jestli to neudělám za kamerou už. Já si myslím, že jsem většinu té pouště už prošel tenkrát v tom timelapsu. Ježiši Kriste, vidíte to? No, no, že to je tím, že mi skáčelo FPS, jak mám 14 a chvilku, to skočí na 3. Ježiš, já nevím, co mám s těmi FPS-kama dělat, pane bože. Jestli si mám snížit render distance. Na 5. No, moment, to nepomůžeme, to ještě naopak o 2 kleslo. No, teď to je zase naopak v pohodě 30. A mě říkejte, že musím natáčet na 5 FPS. Kuňa, minule to je v pohodě. Kalen, co se říká děje, ten texture backend to věd nemůže, protože to by mě to lagovalo i minule, když jsem ho přepnul. No a pojď, píkal aspoň po schody. No, výborně. Kolik mě to ještě zbývá? Hej, nemohlo mi to ještě vyjít na ten 1, 3, 5. To nemohlo mě, nemohl jsem mít o 7 sklavíc. Aspoň ta hruba hraje, čili já jsem možná chvilku odmočet na píce třeba. Thank you.
Tak já jsem zpátky, teďka jsem tady ještě udělal takový menší rozhlídnutí po tom mým světě tady. Napadlo mě to, když jsem přišel zpátky tady z té výpalovny, mě to napadlo, že jsem to mal takhle skloubit s tou hudbou. V podstatě takový klid, že prostě pohoda, klídek, odpoledne páteční, kolik je vlastně kolanku, se blíží jaro. No, 15 stupňů a šipka mě tady na stanici míří furt nahoru, čili ještě furt ta teplota stoupá, že dneska možná i těch 16,5 by to dát mohlo, teoreticky. No, a jsem se tady prostě udělal jako ještě pohodový zátiší, no. No ne, zátiší to jsem nazval dvě, to není zátiší, ale v podstatě jako pohodu. Je prostě jste se tady mohli rozvídnout spolu se mnou po tom mým světě, to tady všechno je, to jsme tady všechno zvládli. No, a hezky nám k tomu hrála i ta Minecraftí hudba. A hezky, když tu hudbu slyším, tak já si vzpomenu na ty své začátky. Prostě vždycky. To ani nemusí být, když hraju. Stačí, aby jsem si třeba našel někde video v Minecraftu, kde ta hudba hraje. Já si prostě vybavím ty své začátky, když jsem si poprvé založil svůj první Minecraft svět, jo. A jak se na to vzpomenu. To už teďka vlastně byly 2 roky, co to hraju. Typiko. Dobře, pamatuju to datum 18. března 2013, jsem to poprvé spustil tu hru. Zvláštní, jak ten čas letí. Někdy je tak pomalý a někdy je tak hrozně rychle. No, no. Co se dá dělat? Ok, mě by před 2 lety napadlo, že jednou z té hry budu ji natáčet. Takže třeba získám ji 300 odběratelů, za což vám chci strašně moc poděkovat, ale ještě to vemu jak na konci srpna, o ní jsem točil informačku, kde jsem informoval, že jsem úspěšně přesáhl 100 odběratelů a ve středu tuším, že to bylo, jo, ve středu, když jsem vydal nekonečnou sérii díl, tak jsem vlastně večer jsem ho vydal někde o 9:30 tuším. Ve středu, mám na mysli středu teďka co byla, tahle ten týden, čili to znamená 8. dubna, jsem potom někde večer, někde kolem 10, to jsem se podíval zase na YouTube, aby jsem zkontroloval, jak na tom ty, jak je na tom hodnocení toho dílu, jestli se vám to líbilo nebo ne, tak jsem si všiml, že tam je najednou 300 odběratelů. To já jsem úplně na to koukal. Ty, takže vám chci strašně moc za to poděkovat. No nic, ale taky jsme to úspěšně zvládli. Máme to, jo. V tom plánuju, že... No, jak to mohl to vždycky udělat hnedka teďka. Já ji vezmu takhle lopatku. Už to dělá hrozný zvuky. Slyšíte to? Koule. Dvě. Tak se ukažte. Trefím se? A nebo se netrefím? To jde vedle. Kurňa, spadlo to sem. Já jsem si já vím, že jsem říkal, ale zase mám dvě koule, to zkusíme zase. Já zkusím, kam dopadne tady to, abych potom věděl, jak mám zhruba mířit. No tak nevím, jestli jsem se trefil, ukažte. Kde je ta koule? Tady je celkem dost ještě. Máme ještě hodně pokusů. Nevím, jak to padá. Padlo vedle mě, no to je jedno, ale co jsem chtěl udělat je, že jsem tady chtěl zalázet tamhle tu díru a tam bude ten přístřešek. Konec jsem se rozhodl tam proto, protože není hezky, když mě to hezky vede k tomu, čili nešlo zbytečný to dělat ještě schody sem nahoru zbytečně, jak to uděláme tady, že tady to prostě takhle vyrovnám tady do té úrovně a zhruba někde tady po celé to takhle vyrovnám a tady bude stát ten přístřešek, kam bude výstavit ta cesta. Čili teď si skočíme prohlídnu, kolik máme na to číno, mi se líbí telefon. 23 minut, čili teoreticky jsme to ještě mohli stihnout zaházet, a tak přístřešek a střechu budeme dělat v příštím díle. A já ten přístřešek klidně postavím za kamerou nebo střechu. Když tu střechu udělám za kamerou, pak budeme dělat jenom osvětlení. Já tak to udělám. Střechu za kamerou, do příštího dílu, a pak tam jenom naházíme redstone lampy a zapojíme to redstonem. Tak.
ale já se sem teďka skočím. Výborně. Snad tu. A to, že jsem to chtěl? Jo, už jen tu hojínu. Čili zaskočíme opět do skla, protože to už nepotřebujeme. Zároveň za kamerou počkám, ať si to už všechno dovypálí, protože je pravda, že to pálím fakt mrtě dlouho. Sklo nahoře. Tak mě zajímá, kam se podíval, protože já si pamatuju, že jsem měl někde horní řádek ty druhy. Prostě plný skla. A mě prostě plný taky skla. Já to hočí fontána. Se mi líbí, jak to hočí v tom textulpeku. Ta voda. Víš pravda, nebo co mě líbí ten sandstone. Tam klasický Minecraft to bude hezčí teda. To zase jako jo. Jo, tu hlínu jsem chtěl. Hlína dole. Tak nějak to tady těch 56, on to zarostl a to se bát nemusím. A já si tady možná už... My jsme ten přístrošek mohli postavit dneska, co je to. Čili já si tady vezmu, nějakou břízu, ještě nějaký tajka dřevo. Mám něco tady? Ne. To jsem vlastně spotřeboval. A to zkusím skočím do česty ještě. A uděláme tam ten přístrošek ještě dneska, to stihneme. Máme nahráno 25 minut, to stihnu. To stihnu. Věřím si v to, že bych to mohl stihnout. Výborně. Ještě kde tady mám to sklo. Co mi půjčte tady to sklo. Nevím, jestli mě to vystačí, čili si skočíme ještě pro nový. Pro další, co se mě vypálilo. Co tam aspoň něco ještě bude. Mohlo by být. Co pak tady je? Tak si ještě tady těch 42. A já to vezmu všechno. Málo se to nestratí. No kurně, já jsem kvůli ve dveřích, pane bože. Puh, to vlastně nějak laguje, sakra. To vždycky laguje, když se přiblížím k těm zvířatům tady, co mám. No, a tady to zase jde v pohodě. Já nevím, co se zase děje. Tak. Zvířata rozmnožím za kamerou, tím vás nebudu otravovat. Dojíme se. Tady dělat nezbytečný dělat za kamerou. A jak musel zbytečně stříhat, pak by to bylo akorát zbytečně renderování. Tak. Pojď to dáme, 27 minut a čtvrt, zhruba. Teď dělám to čtvrt na stopkách, nemyslím, co mám natočit, že já ty stopky nepouštím, já je pouštím a vždycky po chvilce. Obzvlášť dneska, co jsem ještě na začátku řešil ty laky. Tak. Já si myslím, že tam ještě stihneme dneska ten přístrošek, já fakt střechu dodělám za kamerou, když tím díle to zapojíme a pak budeme dělat třeba enchantiu nebo těžit, to uvidím ještě, jak se rozhodnu, co se jim bude chtít. Tak jdeme na to. Čili já jsem říkal, že zaházíme, chci to zhruba mít zaházení tady pod sať, tak pojď. To jsem se možná týdně vzal málo ještě. A mě, že mám 3 prdele skla. Jak by řekl Zekir, 3 prdele skla. Tohle to děláš jenom nejzvuk, ta hlína. To je možná jediný, co se mi na tom nelíbí. Zvuk tý zatracený hlíny. No jako vyzvat nemusím, mě to fakt ještě nevystačí. Typiko, 4. To se mě děláte srátno, ani tak ty si tady kopu. 1, 2, 3, 4. Výborně. Tady ještě vyleju, dělám takový, co mě dělal v kreativu. Ježiši Krista, kam se to až rozvilo. A do přehrady, pojď. Půjde, aby se mi ta přehrada tím neprotrhla. Když tam přiteče takový vody. A jak to nevzal, to jednu trávu, ne? No a je dobrý. Hej, takový pruh, ne? Hej, tady ta tráva vypadá hustě. Jo, hustě to právo. Mám takový průh, to se mi líbí. A jest, tady to si odkopu takto, ježiši Kristi, to ti kope děsně rychle.
Už jsem si tam dával efficiency 5 na to. A jo, já vím, že se vybíjíš, a to chvilku to ještě vydržíš. I to vyházím prostě tady takhle někam. Výborně. Co to letělo daleko. No nic, a vystavíme se to tady teďka, takže budu to chtít zhruba tady odsát. 1, 2, 3, 4. Klasický design. 1, 2, 3, 4. Zhruba někde tu, ne? Jo. 1, 2, 3, 4. A ještě tady. Pojď. 1, 2, 3, 4. Vyměníme za smrkový. No za chvilku nás tady začnou otrovovat příšeráci. A já bych si mohl takhle nechat naproti těm schodům takhle dvě na to. Morně, vezmu si sklo. Dobrý. Jedině ničeho se bojím, že mi sem přijde creeper, jinak se ničeho jiného nebojím. Jedině toho creepera. Hop. Teoreticky se tady to mohlo spojit, ne? No, prostě, dnesky jsem to vyřešil. Ne, tady ne. Ježiši Kriste. Zaskájte jsem to sklo. Teďka zaděláme. Já se fakt bojím, že jsem přijde creeper. No tak teďka jediný, odkaž může přijít, je ta cesta. A tam zatím nikde nic není. Tady? Není jako když nic není teďka. No ještě teďka se vezmeme zpátky tyhle ty dřeva. To mě spojit, tady bude takhle ještě dřevo. Jo. Tady uděláme krafťák. Tam je, že tady nemám normální dřevo. No nic, uděláme to z tohohle. Hop, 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 uděláme si tvé dveře. Dvoje přijdou sem. A ty jedny přijdou sem. Tady potom povede cesta dolů. Přehradě. Tak. Nic, a já se tady skočím vyspát vlastně, já tady mám postavu přehrady. Tak jo, vyspíme se na přehradě. Au. Přežeším, až tady budu mít tu cestu. Tady vždycky vám já dám příšery na tom kopci, proč tady nic není jako... A máme třeba creeper. Hlavně vyspíme se. Proč jsou ty dveře jiný? A co takovýhle dveře tam? Co to je ta dveře? Co jsou tyhle ty oak door? A když je položím, tak vypadá úplně jinak. Třeba se skočím ještě na těžit tady ty oak door. A mrdou si skočíme pro nějaký strom. Třeba dáme ten. Slyším Endermana? Slyším správně Endermana? Mrňavej, svině, poca. Já na to Endermana slyším furt. Vedle. Zásah a chcíp, nic mi jde. Ty vám běží do vody. Ach, já nemůže, nahoru, nemůže, nahoru, a teď chcípneš. To dobře odstřelilo, kde je ten Enderman? Svině. Já ho slyším. On někde tady. A jdem se ještě pro... Luč z toho prcka. Ježiš, a jich je těch XPček, ale.
Maso nechci, to je mi napr. Já chci toho Endermana, kde je ten šmejk? On je možná vevnitř. On je možná v přehradě. Nejskašu na něj. Ať si je kde chce, mě to je úplně ukradený. No pojď. Hlínu. Perlu. A pojď nahoru. Máme dřevo. Děláme si tam. Dáme si sem normální dveře. Klasický, a to mám všechno stejný. Tak, lightový rupu. Jo, tady to. Opracovat. Jak to dřevo vypadá? To jsem vlastně ještě neviděl, tady to dřevo. Jako nejdřív mám rozhlednu pro nějakou žudí, že jsem ho neviděl. Tak, jo, udělám si tady takhle. Tyhle ty klasický dveře. V inventáři jsou úplně stejný, ale když je položím, tak je lehce změní. OK. Ještě mi počte hlínu, jednu, tady ta díra mě tady štve. Tak, výborně, máme to. Ještě střechu. Ještě aj tu střechu. Takže tam je 35 minut. Tak to dáme ještě tu střechu, pojď. Hop. Sakra. Hop. A jsme tu. Mě to dřevo nevíde, sakra. No a nic, tak aspoň základ. Ale to je pomocný blok. Ten si tady zase vezmu. Nevezmu. Byl tam. Teď je tam. Kde jste to? Tak pojď aspoň jednou dokola, to dáme tu střechu. Nedáme. No, tak aspoň to vyšlo takhle na tu stranu. Ok, vezmeme břízu a jdeme tam zpátky, jen to už ukončit. Vážně, dneska už to je fakt dost. Dojíst. Máme jsme plný život a sil. Tak. Mám se vrátit. Telefon už tady zkuhrávo na věčku. Kolik má procent ještě? 10%, no už jen zasnul i display. Už je display, co mi s tím bylo, aby se ošetřila baterka. Tak a to dáme ještě. To ještě chvilku dá. Tím, že se ten display stmavil, tak teďka ta spotřeba nebude tak rychlá, čili ještě to rozhodčení to stihnu natočit. Aby mě ty stopky běžely. Co to je to bílý? To jsou pěstny. Tyjo, to jsem pěstny ještě neviděl. No jsem si toho tady spíš nevšiml těch krach. Jedna, musím z toho ty semena přece získat. Nechci je. A se respawnou. Tak. A jdeme nahoru. Nahoru až. Protože tam je naše rozlučkový patro, tady to. Tak, a jsme tu. Jo, tady jsem říkal, že si doděláme potek, co? Tak možná příštím dílem hnedka na začátku to udělám. Tak lidi, jak já to pro dnešek ukončím, děkuji vám ještě jednou za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo. A pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit a rozhodně taky nezapomeňte podívat na mé facebookové stránky, odkaz je jako vždy v popisku videa. A já vám ho klidně řeknu, je to na adrese www.facebook.com/gorovavidea. A tohle to už pro dnešní díl bude opravdu všechno. Udělali jsme zase ohromný kus práce, vlastně jsme dodělali ty skla, udělali jsme se v podstatě při čtvrtě toho přístřežku, akorát já tam teďka ještě za kamerou dělám střechu, až dotočím, tak jo, já se s váma loučím a zase někdy, ahoj. Kde se to vypíná? Kde se to vypíná, jo tady.